přijdeš do Prahy, z Ostravy je zima, vole, najednou. To je ještě lepší, než na fotkách. Trošku jsem se zadýchal, no. Tady vysekám 100%, jak to strmé. Gratuluju vám. No. Začíná prdel. Platil si, doufám. Má super kšef. Vyště do p***y. Právě se nacházíme v Evropském městě kultury 2015. Jde vidět, že už to je fakt 7 let. Vstával kšef. Pomačkle z PZ-ku akci. Když to kamerou dohytil. Showtime. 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 Jako hodně jsem si to užil. Moc vám za to děkuji.